Janko, čeká nás zápas ve Zlíně, jak jste na něj připravený? Tak celý týden jsme se zodpovědně připravovali, tak jak na každý zápas, na každé kolo. Takže myslím si, že chlapci jsou dobře připraveni a teda odtěl si ponesli nějaké body. Po tom prohraném zápase s Olomoucí asi jste museli trošku pozvednout náladu v týmu. Jak jste na tom pracovali v tom týdnu? Ano, je pravda, že bylo trošku chlapcov znova nakopnout, protože celý týden ta jejich práce byla výborná. A jsme se snažili včera při tom videu trošku zašpasovat s nimi a teda aby to trošku tak z nich opadlo. Takže bylo to výborné a já doufám, že nadviažeme minimálně na ten výkon, který jsme mali s Olomoucom, protože ta hra nebyla zlá, byla výborná a musíme na to nadviazať a teda uspět v tom Zlíně. Asi úplně mi neodhalíš, jaký změny v sestavě chystáte, a přesto dá se tam něco naznačit, s čím budete tam chtít jako přijet? Ano, připravovali jsme si na dvě varianty alebo dva systémy herné, takže uvidíme, že s ktorým vyjdeme, a je pravda, že někteří hráči jsou aj zranění, takže určitě nějaké změny v té zostave budou. Jasný, necháme se překvapit zítra. Co vlastně čekat od Zlína? Jaký je to soupeř? No, je to velmi hůževnatý super, to znamená, že jsou agresivní, dôrazní v osobných súbojoch, čo jsme viděli. Takže na to jsme se celý týden připravovali, aby jsme tuto věc zvládli. Takže jasné, musíme si dávat hlavně velký pozor na ten jejich důraz a být odpovědný. Čeká nás dlouhá cesta teď do Zlína. Co jste připravili aspoň do autobusu, nebo organizujete hráčům, co si třeba pustí na cestu? Ne, to vůbec ne. To necháváme na hráčov, to oni si už svoje zmanežují, takže do toho sami nestaráme. A ano, cesta bude dlouhá. Takže... Dobře, tak vám budeme držet palce, přát vám štěstí zítra odpoledne, ať se zadaří a hodně štěstí. Děkujeme velmi pěkně.